Tak dobrý den, my vás vítáme teda u dalšího dílu Dueto. Dneska je tu se mnou Honza Lekeš opět. Zdravím vás. Já jsem Vojta Růžička, takže vás taky zdravím. A právě skončila teda 20. etapa Tour de France, takže jsme ještě plní dojmů, emocí z té etapy, protože jsme asi viděli něco, co se zapíše do historie, se nebojím říct. Takže jenom na začátek trochu formulit. Jela se 20. etapa Tour de France z Lourdes na La Planche des Belles Filles. Jednalo se o teda individuální časovku na 36,2 km. A byla to poslední etapa, kde teda mohla něco změnit v celkem pořadí. Takže dnes se Tour de France rozhodla. A se tam teda Honza, co mi k tomu řekneš? Ne, to je fakt opravdu, to je v té fantazie, jo, co se dneska stalo. Říkal jsem to včera, jo, prostě může se stát cokoliv, můžou vám prostě chybná výměna kola, jo, to jsem taky zmiňoval, prostě ztratíte pár vteřinek, už vám to hodí nerva trošku, psychicky se zhodíte a může to hrát velkou roli, jo, což se vlastně taky dneska potvrdilo. Fantastické výkony, jo, jak Richie Porte, tak samozřejmě Tadej Pogačar jako hlavní hvězda dne. Naprosto fenomenální, jo, je to opravdu, možná se o tom bude mluvit za x desítek let, ještě vzpomínat na to, jako my vzpomínáme teď na Eddieho Merckxe, tak právě on je k němu přirovnáván taky teď už, takže a navíc ještě má teda získal i puntíkatý a má vlastně puntíkač, má bílý a má žlutý dres, jo, takže to je něco neuvěřitelného a já jsem jako fakt, mě to hodně dostalo, protože tady Pogačar, já vím, že teď mluvím dlouho, jo, sice, ale prostě to jinak nejde, protože projevilo se tam i to, že tady Pogačar neměl celou tu dobu takovou týmovou podporu, jakou měl v takové exkluzivní jména, jakou měl Primož Roglič a prostě jak na něho spadla ta individuální práce, tak se ukázalo, že prostě byl asi, nebo ne asi, ale určitě byl letos prostě tady Pogačar silnější a výborný, výborný mladý talent a super práce dneska. No, tak já teda musím říct, že jsem nečekal, že teda, i kdyby, jestli teda Pogačar, jsem před epou si říkal, že jestli teda Pogačar porazí Rogliče, tak o pár sekund možná, ale on dneska Rogličevi nadělil minutu 56 sekund, což jako nás nečekal asi skoro nikdo, že takovýmhle rozdílem deklasuje. A on deklasoval nejen Roglič, on deklasoval úplně všechny. Druhý Tom Dumoulin v etapě ztratil minutu 21, což je taky ohromné číslo. A teda tady Pogačar, já asi prostě vítěz ne, ale další vítěz ne, co ještě zmíním, je Richie Porte, který byl na třetím místě ve stejném čase jako Dumoulin, ztratil minutu 21. A Richie Porte poprvé v kariéře se dostal na pódium. Což já jsem to hrozně přál, protože tak dlouho o to usiloval, vždycky byl jeden z hlavních favoritů a vždycky mu něco uteklo, ale tak tentokrát ani nebyl favorit a povedlo se mu zažít nejlepší výsledek v kariéře a možná při své poslední účasti na Grand Tour jako lídr jsem slyšel i, je to možná jeden z posledních účastí tu na Tour de France vůbec, takže to je také jeden z vítězů, ne Richie Porte. Jo, já souhlasím naprosto, já jsem ho typoval na vítěze celkového, ale i tak dneska fan taky úplně, úplně super výkon, ztratil tam Simon půl vteřinky na Dumoulina, taky byl jeden z těch, co měnili kolo, takže dneska měl tu strategii takhle nastavenou, já myslím, že on si za tím šel už i tím, že vlastně předjel Mikela Landu, jako fakt úplně potvrdila se ta jeho kvalita v těch horských časovkách. Dneska je to taky, bych řekl, s Tadejem Pogačarem takový hlavní hrdina dne, si myslím dneska určitě Richie Porte a Tadej Pogačar. No, já souhlasím, protože jako to byly prostě závodníci, kteří dnes nejvíc získali ze všech. A teda my se můžeme teda ještě jenom řeknu, že my jsme teda dlouho si říkali, že kdy přijde ten lepší den Primože Rogliče, že prostě má ty poslední dny slabší a
Já nevím, jestli tomu říkám, můžu říkat slabší den, protože Rogoč byl v té etapě pátý, takže pořád a porazil vlastně kromě Porta, Dumoulina a Pogačera všechny ty celkové favority, takže ale asi dnes nebyl tak silný, jako v těch předchozích etapách, si to troufnu říct prostě. Já zrovna připomenu ten rok 2018, kdy takhle v poslední časovce přišel o pódium na úkor Chrise Froome, který ho tam tehdy porazil. A asi prostě ten slabší den přišel až v poslední den závodu, no, když nepočítám zítřejší etapu do Paříže, tak v poslední den závodu. Na druhou stranu Pogačar byl dneska tak extrémně silný, že možná ani nějaká dobrá forma, dobré nohy by Rogličovi dnes nepomohly. Protože to asi dlouho jsme neviděli a dlouho neuvidíme. Já si taky myslím, že to opravdu už... ono asi i ten... Mně to trošku připomnělo ten minulý rok, když jel vlastně Alaphilippe ve žluťáku a taky se od něho nečekali bůh ví jaké výkony v té časovce. A on prostě o 15 vteřin, mám pocit, smazal Geraint Thomase, i když to nebylo jako samozřejmě takovým rozdílem jako dneska, ale prostě ta touha po tom žluťáku asi fakt vás žene tak dopředu, že prostě se kousnete, bolí to, nebolí, jedu přes závit, prostě jdu si proto. Tam byla vidět jasná taktika dneska pro Pogačara, prostě napálím to od začátku, asi se tak domluvili UAE, jo, nebo se sportovním manažerem, že prostě to zkusí od začátku dostat asi pod tlak Rogliče, což se jim povedlo. Tam okamžitě vlastně to začalo klesat, ten jeho náskok Rogliče tam začal okamžitě klesat. A i když ta grafika tam trošku haprovala, jo, tam to bylo takové, že chvíli tam bylo ztráta 30 vteřin, Pogačara pak to skočilo na 20, pak zase na 25, takže bylo takové jakože moc neuvěřené, ale nakonec, až už to bylo deal v těch červených číslech pro Rogliče, tak už to znamenalo fakt, že ten výkon je opravdu devastující a naprostá demonstrace síly dneska od Pogačara opravdu. Já jsem proto tomu ještě nevěřil, že to opravdu Pogačar je takhle rychle, protože mi nepřipadalo, že Rogliš by nějak měl extrémně špatný den. A, ne, to určitě ne. A právě jak tam skákali ty čísla, tak jsem si říkal, jo, tak Rogliš se teďka rozjíždí teprve, to ještě uvidíme, až projde cílem, tak to nakonec bylo úplně jinak. Ale skutečně to nakonec byla pravda a teda Pogačar nedělal Rogliče skoro 2 minuty. Takže prostě já nevím, co k tomu mám jako dneska říct, jenom dodám teda, že loni jsme viděli nejmladšího vítěze Tour de France, nejmladšího vítěze žlutého dresu, který se udělal od roku 1919, Egana Bernala. A tady je Pogačar ještě o rok a půl mladší, takže máme další rekord. Hned o rok později to vylepšil teda Pogačar, kterému ještě 21, který za 2 dny má narozeniny 22. teprve. Takže to je další z těch rekordů. A jak už jsi říkal, on je k tomu Edu Merckxovi přirovnával z toho důvodu, že právě je první, možná i druhý v historii, právě od Eddieho Merckxe, myslím, že v roce 1969 se to podle Merckxovi při tom jeho vítězství prvním hned, kdy tedy se odveze 3 drezy, tak Pogačar vystupoval právě letos a myslím si, že jako je druhý v historii, že se to ještě nepovedlo někomu. Za prvé, že ty drezy se neudělí až, se udělí až od nějakého roku, ale i tak prostě... Na druhou stranu dneska takové zklamání, jakožby, nebo cítím takovou, jako je mi líto těch dvou jezdců, jako je Carapaz, který vlastně tam usiloval hlavně o ten puntík a tam šlo vidět, že prostě ten začátek jel v uvozovkách jakože lang sám, prostě na volno, že si to pošetří do toho závěrečného kopce, kde se měla odehrát, nebo měl se odehrát ten souboj o ten puntík a dres. On vlastně házel kolo do cíle, jo, což se málo kdy vidí, aby prostě měl co nejlepší čas. A Primož Roglič prostě za tu 3 týdenní práci, kterou tam odváděl Tony Martin pro něj, Dumoulin, prostě všichni komplet Jumbo, včetně Wouta van Aerta, prostě poslední den to ztratíte, jo, to je jako strašná smůla. Roglič v 29 letech, kdo ví, kdy bude mít ještě takovou formu, mohl mít prostě druhou tour. Je to škoda, ale na druhou stranu zase, jako samozřejmě Roglič tam potom přišel za Pogačarem a samozřejmě mu pogratuloval, protože to jsou dobří kamarádi, takže a ještě to jsou spolukrajané, takže oni opravdu se znají dobře. Je to prostě jeho nástupce, bych řekl, asi protože ten rozdíl mezi nimi je, mám pocit, 7 let, nebo nějak tak, myslím. Takže
jako šla, je tam sice rivalita, ale prostě to dobří přátelé, takže si normálně lidsky pogratulovali a vzali to tak, jak to je. Takže prostě i tohle se mi líbilo, že to přátelské gesto tam bylo. Žádné prostě ofrkávání nebo něco takového, prostě si podali ruky, objali se a vzali to tak, jak to je sportovně. Jenom Rogličově 30, na druhou stranu na té nejvyšší úrovni ho vítáme teprve 4 roky, protože on předtím jezdil, on se profesionálně stal teprve v roce 2013, protože je to právě ten už známý 30? Příklad. Už je mu 30, teďka jo. 20. Aha. Na profesionál se stal teprve v roce 2013, protože byl právě skokanem na lyžích a do jumba, tedy do té nejvyšší kategorie, přestoupil i v roce 2016. Takže myslím, že na té nejvyšší úrovni by ještě několik let jezdit mohl úplně klidně, právě protože začal později. Oproti tomu se říká, že ty jezdci jako Pogačar, Bernal pak končí dříve, protože jsou prostě na takhle vysoké úrovni, se nemůžou udržet 15 let. Ale to nám teprve ukáže čas. Ještě k tomu puňkatému drezu řeknu, že Carapaz teda opravdu jenom se sami zaměřil na to poslední stoupání, ale dnes myslím, že nakonec nebyl ani v prvním pětce, protože nezískal ani bod nakonec na tom cílovém stoupání. Takže tam prostě, i kdyby byl Pogačar druhý, třetí, tak by to asi stačilo ten puňkatý dres. Každopádně výsledky jsou takové, že teda Pogačar má 3 drezy z této Tour de France. Ještě dodám, že teda zelený trikot si tak 99% odveze Sam Bennett, ačkoliv nějaká teoretická šance tam je, ale prakticky nulová pro Petra Sagana. A nejlepším týmem se stane tým Movistar před Jumbo Visma, takže pro Jumbo takový smutný závěr, že oni potom, jak to byl vlastně suverénně nejdominantnější tým celé Tour de France, celé etapy tam trávil na čele a vlastně si neodvezou nic v uvozovkách. Druhé místo, ale na pódiu bude stát, na nejvyšším stupni bude stát někdo jiný vždy. Je to asi, no, bude to, jak říkali ve studiu na ČT Sport kluci, že asi pokud jako, ještě se nevěděl vítěz, ale říkali, že pokud by to nedopadlo pro Rogliče dneska, takže že asi bude tichá večeře, no, dneska v týmu Jumbo, že tam opravdu se asi moc mluvit nebude. Asi ne. Se naplnilo, takže asi dnešní večer nebude jeden z těch nejlepších. Ještě bych zmínil, že dneska jel výborně pro mě, včera jsem o něm mluvil, dostal se do úniku, jel tam hodně dlouho sám, byl to Rémy Cavagna, který vlastně nastavil takový ten čas, který se držel vlastně, řeknu, až k té top ten. Až Wout van Aert překonal. No, až Wout van Aert, takže opravdu dneska taky super výkon na to, že je to fakt typický časovkář, který váží o 10 kilo víc než všichni ti top favoriti. Takže dneska jako taky famózní výkon, sympatický hodně. A ještě bych teda řekl, nebo jsou zvědavý právě na tu zítřejší etapu, která vlastně tím, že bude mít tady Pogačar žlutý vítěz, který dokázal vyhrát na Champs-Élysées, což je vlastně Alexander Kristoff, tak bude možná zajímavé sledovat, jestli právě tady Pogačar udělá podobné gesto, jako to udělal před lety v roce 2012 Bradley Wiggins pro Marka Cavendishe. Tak jsem zvědavý, jestli se zítra, pokud bude mít nohy samozřejmě Pogačar a nebude si chtět vorazit trochu, tak jestli pomůže do toho dojezdu právě Kristofovi. No. Mě ještě zajímá, jestli pak Roglič pomůže Artovi, jestli budou mít v jumpu takovou náladu, nebo jestli se zkušili spravit náladu, anebo prostě budou po dnešku tak zničení, že se jim do zítřka ničeho nebude chtít. A myslím si, že Art by do toho mohl jít klidně i sám bez týmové podpory. Ale ještě jenom řeknu, že tam, jak jsi říkal, že bude tichá večeře, tak tam byl vypovídající obrázek, kdy tam se blížil do cíle Pogačar a tam byl záběr na Toma Dumoulina a Wouta van Aerta, jak tam na sebe stojí, mají otevřené pusy a jako nevěřili, co se právě děje. Pak i tam Dumoulin tam trochu utěšoval Rogliče, protože Dumoulin už asi ví, jak je to prohrát za ty roky, co je v cyklistice a no, takže pro Jumbo prostě dneska smutný den a uvidíme, jak se z toho seberu na další Grand Tour. Vrátí se Steven Kruijswijk, Roglič podle mě ještě by mohl zkusit třeba na Vueltu zaútočit, uvidíme, nebo tam Dumoulin taky se rozjíždí, ale já myslím, že teda tu etapu jsme asi tak nějak rozebrali celou, jestli máš ještě něco k tomu říct.
Ne, já myslím, že jsme to jako naprosto dobře zhrnuli dneska, řekli jsme všechno podstatné, akorát prostě bude to asi kaňka pro Rogliče do konce života, si myslím, že tohle ho bude mrzet asi hodně dlouho, protože to měl fakt, měl to prostě úplně už, záleželo to dnes jenom na něm, jo, já si myslím, že on to měl prostě ve svých rukách, bohužel mu to nevyšlo. Takový je sport, no, taková je cyklistika, bo mohli jsme to čekat, takže se můžeme asi přesunout už. A ještě nemám, že jako Roglič dneska určitě nepocenil, tam byl ještě na začátku okamžik, jsem viděl, že se rozjížděl na válcích. Ne, to ne. To a tam u něj stál Tony Martin, 14. mistr světa v časovce a opravil mu tam čísla, aby všechno bylo v pořádku. Odpor větru. A přesně tak. A tak... Takže tak, v té dnešní etapě a k tomu zítřku asi to preview bude nějak hodně krátké. Jede se teda jo. Etapa do Paříže, končí se na Champs-Élysées. Etapa bude 122 km a očekáváme teda, že tak první polovina etapy bude ve výletním tempu. Vínečko. Kterému by se možná stačili i tady všichni, i my, tady, kdyby se tam jede s nima. A bude se Pogačar se bude přitukávat se jezdci svého týmu, ačkoliv například hodně jezdců odstoupilo z UAE, teda hlavně Fabio Aru a Davide Formula, takže vlastně i bez těchto domestiků se Pogačar stal vítězem, což jenom dodává tomu jemu vítězství. A pak teda očekáváme bitvu sprintérů, uvidíme, jestli tam do toho zasáhne, právě v roce 2003, kdy ujel Alexander Vinokurov, zaskočil ty sprintery, tak uvidíme, jestli se nic takového nestane. 2005 mám pocit, že to bylo. 2005? Já myslím, že 15 let je to, no. Teď, ale to je jedno, tak, to je jako... Prostě Alexander Vinokurov... Jako je to poslední vítěz, no. Tak jako to poslední, komu se to podařilo. Ale já myslím, že tam jsou týmy jako Quickstep, který si to prostě dokážou pohlídat. Jo, zítra to fakt asi bude ta první, tam jako není co představovat, jo, prostě každý, kdo sleduje aspoň trochu cyklistiku, tak ví, že ta zítřejší etapa prostě bude pohodová, ta první polovina minimálně, že pokud se nestane nic nečekaného, tak to bude opravdu jízda, které bychom fakt stačili i my. Uvidíme, jestli tam, no vlastně neuvidíme, protože Peťo Sagan tam většinou, když měl zeleňák, tak si vyjížděl dopředu před tým Sky a aby ho šlo vidět na kameře, ale asi neuvidíme zítra. Každopádně samozřejmě se čeká sportérský dojezd, to je naprosto jednoznačné, pokud tam fakt nikdo nevyletí a neskusí to, což asi někdo zkusí, abych typoval, Honza to dneska není, ale C-čka by mohli zkusit klasický Avermetův ten výlet, který tam má hodně čas. To nebude třeba rozjíždět spíš Trentinovi, ale já myslím, že Avermeto zkusí, jak ho znám. Možný, no. To je možné. Zkoušel vždycky Zdeněk Štybar, ten tu není. Jo, no, Štěby tu není. Ale samozřejmě Quickstep zítra naprosto tam bude asi kompletně v týmu, v celém vlaku. Myslím si, že i Alaphilippe se určitě zapojí pro Beneta. Tam si myslím, že oni to dodržují pravidelně. Každý ten tým je tam se skládaný kompletně. Minulý rok se to Vivianimu nepovedlo. Tam se jim to trošku rozhašilo na konci, ale... Zítra jako nějakého favorita typovat, to je opravdu hodně těžké, tam bych spíš řekl asi víc jmen, jako konkrétně někoho tam střelit, to si asi netroufnu úplně, no. Tak řekni jedno jméno, zkus to. A tak já zkusím, nebo řeknu to takhle, myslím si, nebo věřím, že vyhraje Sam Bennett, protože je to můj oblíbenec a je to prostě borec z Quickstepu. Ale tipnu si, že by to mohl být zítra právě s pomocí tady Pogačara a Alexander Kristoff. Tak říkáš sám Beneta, to by se myslím stalo poprvé od roku 2011, že by jezdec v zeleném dresu, kdy Mark Cavendish sprintoval na Champs-Élysées, zvítězil právě v poslední etapě, protože pak nastoupil Peter Sagan a ten na elizejských polích ještě nevyhrál. A já schválně řeknu, podle mě nejrychlejšímu špilotonu je Caleb Ewan, ale já zkusím říct Eliu Vivianiho, taková úplně naprosto neviditelní celou tour, nedařilo se mu, tak já myslím, že by to Cofidis navíc přišel o tu první desítku v celkovém pořadí nakonec, protože tam se protlačil Caruso a Guillaume Martin obsadil nakonec 11. místo, takže
pro Cofidy zklamání, jsou i bez etapy, pokud se napletu, jsou, myslím, bez etapy. Takže, takže zkusím Vivianeho, že by se mu to mohlo povíst. On tu rychlost má a tu prostě nestratil, takže jestli tam závěru bude, tak by mohl bojovat prostě o výhru. Tak jo, takže to máme asi rozebráno, já nevím, jestli ještě Honza, když máme nějaké technické problémy. Tak, že tam se to může... A teď jsme se trošku sekli. Jo, asi. Můžeš, už je to pohodě. Jo, už dobré. Jo. Tak to se omlouváme, trošku nastala zase technická chyba. Jo, že Viviany samozřejmě tam opravdu bude spíš záležet na tom, jak si pohlídají ten poslední kilometr, protože tam se opravdu letí takovou rychlostí, kterou jezdíme autem, tam opravdu 70, 65 minimálně to poletí ty závěrečné kilometry, takže to bude spíš o té týmové podpoře zase, kdo to komu rozjede. A jo, pokud se tam všichni naskladají za sebe, ti top favoriti, tak proč ne, jako tam už to bude pak vabank, no, kdo bude mít lepší nohy. Možná Boasson Hagen, který tam buší na ty vrata už dlouho. No. Ježiš, dneska to tak prostě už do těch sportů ani nechodí, ale uvidíme, NTT je tady prostě bez výhry, takže ty jako spíš jako jeden z těch horších týmů tady na Tour de France, nebo horších, jako co se týče těch výsledků. Ale já si pomenu třeba Marka Vany v roce 2012, tam sprintoval snad celou tu cílovou rovinku po té 13. zatáčky. Sám, ale jako většinou to ty sprinteři nechávají až na těch posledních 200 metrů, 300, možná i naopak méně. Takže to se nechám překvapit, ten spurt je vždycky hodně zajímavý, já se na to docela těším. A já teda myslím, že to můžeme dneska zakončit, rozebrali jsme všechno, co jsme řekli. Dobře, jestli ještě máš nějaký dodatek? Ne, jako řekli jsme všechno, tady už není co dodávat, akorát, že teda možná pokud se podaří, tak bychom mohli být mimořádně teda ve čtyřčlenné sestavě tady natáčet. Uvidíme. Což, myslím, že bychom mohli být tři. Není to 100%, ale může se to podařit. No. Mohl by se vrátit Štěpán, který vlastně byl jenom jednu etapu sama. No, takže. A tak každopádně to uvidíte zítra. Takže my vám děkujeme za pozornost. My teda samozřejmě čtěte náš web, kde vyjde článek o etapě dnešní podrobnější. Sledujte nás na YouTube, kde najdete všechny díly do ETA, a sledujte nás i na Instagramu, kde dodáváme různé aktuality, na Facebooku. A já teda děkuju a nashledanou. Mějte se hezky a zítra na viděnou.